Dneska to tady všechno svítí. To je nádhera. Škoda, že je mlha, že to není vidět úplně pořádně. I stromečky jsou osvícený. Je to vidět trošku z blízka. Ahoj všichni. My jsme dneska byli ráno, brzy ráno u doktorky, protože prostě Niky furt zvrací, jakoby od toho, jak mu škrábe v krku. Má velký mandle prostě nateklý a furt kašle, furt v kuse kašle. Já jsem mu tady včera dělala napařovací tu lázeň, nebo jak se tomu říká, jak se tam přikraje ta hlava do toho horkýho. Ručníky na topení prostě, nakonec jsem mu dala ditiaden na noc. No, tak jsme tam byli u té doktorky v Lovosicích a že to prej není angína, že to není na antibiotika. A má ležet nějaký ty cucavý ty, nám doporučila, aby mu toho přestalo jakoby škrábat. Tak budeme ležet. Já jsem vlastně ho přivezla domů a jela jsem teda uklízet do toho paneláku. Teďka jsem před chviličkou přijela. Asi v 11:30, teď je 12:05. A teda je mi taky bídně, mě bolí tohle prostě kosti. Tady. A já se teda půjdu teďka vrhnout na tu vánočku si zadělám, dám vařit tu polívku a salát vlastně až zítra. Teda zítra večer, dneska večer. To už jsem dlouho nezažila, aby takhle spal odpoledne nebo při nemoci. Mu opravdu není dobře. Teďka akorát přijela pošta s balíkem. A já už ani nevím, co čekám, takže se tam jdu podívat. Doufám, že to je to, na co čekám. Já jsem si myslela, že to nedojde, tak doufám, že to je ono. Se kouknu. Tak je to dobrý. Je to v balíčku to, co jsem čekala. To bude radost, že to došlo. Já mám taky radost, že to došlo. A já teďka jdu se podívat na adventní kalendáře a jdu zadělávat tu vánočku. Zase lák. Ještě je tak červený. I vyšly ty laky tak dobře, jakože průhledný a červený moje barva. Jinak bych ty laky nevyužila. Klidná hodina. Čaj, klidná hodina. Tak já mám tady takhle založenou tu zelňačku, tady je zelí, voda, koření různý. Tady vařím brambory, vařím je zvlášť, protože když se vařej v té zelňačce přímo i s tím zelím, já nevím, jestli to dělá ta kyselost toho zelí, tak ty brambory jsou furt takový tvrdý jako nedovařený, takže jsem se naučila vařit je takhle zvlášť. Pak je vlastně uvařený dám dovnitř. Tady mám připravený špek a nebo špek takový uzený a klobásu. No a tamhle mám brambory připravený. Tady si jdu vařit čaj. Tady připravuju těsto na vánočku. Tady mám všechno ostatní. Tady se mi ohřívá mlíko. Aha. Mně se ta vánočka nikdy vždycky nepovede. Takže se mi nesmějte. Ale chuťově je dobrá. Prostě ona se mi vždycky tak nějak... Já jí... Udělám to těsto, nechám ho vykynout, pak prostě uválím tu vánočku z pletu a ještě ji nechám kynout, jakoby venku, na lince. A peču ji i na málo
A prostě vždycky se mi tak nějak divně roztáhne, jakože ještě doky ne, ale roztáhne se tak divně, prostě to pletení se mi tam pokřiví různě, ale chuťově je dobrá, akorát, že vypadá jako Quasimodo, takový vánoční. Takhle vypadá moje vánočka, upletená. Pletu ji podle internetu, prostě podle videa krok za krokem, protože si to nepamatuju, takže jsem vám to nenatáčela, to moje umění. Ale je z 8 pruhů a pletená na jednou. Není tam žádný, jako že se spojují ty vrstvy. Takhle je celá prostě upletená na jednou. Takhle vypadá docela dobře. Já ji teďka ještě teda přikraju, nechám ji dokynout a pak ji upeču. A to teda nevím, jestli vám ji pak ukážu. Až podle toho, jak bude vypadat, vám ji ukážu. Ne, dělám si srandu. I když bude ošklivá, tak vám ji ukážu. Prostě. To k tomu patří. Já mám nějaký... Vidíte to? Takový oranžový, žlutý, nějaký... Co to je? Přicházím v míru, nějaký odlesk se z toho z okna asi, takový oranžový žnutý obočí. Dám teda tu vánočku a poklidím a budu koukat na nějakou televizi. Tak já se s váma dneska jdu rozloučit. Máme asi 7:15, já už jsem dodělala salát, dodělala vánočka, už je načnutá. A protože tady máme na Vánoce dědu, tak jsme načili vánočku. Vypadám. Teď mi říkal prcek, prej, ty vypadáš jak zombie, jako apokalypsa. To potěší. Takže já jdu prostě si vzít paralén a jdu spát. On dneska, jak se prospal odpoledne, tak je mu líp, tak už ani nemá takový ten dráždivý kašel v kuse. Já jako ani nemám kašel, já spíš rýmu. A tady jako mě bolí tohle, jako pálí nebo štípe, nebo já nevím. Tak a nedostala jsem se ani na tu ponožku druhou, tak vám ukážu jenom prostě tyhle jedny vánoční. A tam tu jednu dodělám, protože zítra už se nesmí šít a prát a takové věci. Tak to dodělám prostě mezi svátkama. Furt teče rýma, prostě já jak jsem vařila, tak jsem si musela udělat takový špunty z papíru, z ubrousku, z kapesníku, abych mohla prostě dělat, protože mě to furt teče, furt to kape. Tady ani nevidím, kde mám kapesníky. Někde mám. Takže si mám paralén. A se nech to bude ráno lepší. Budu se snažit prostě spát nebo ležet co nejdýl zítra. Abych to nějak to, ale co se jen tak říká a pak člověk bolí ho záda. Takže se loučím a uvidíme se zítra o štědrý den.